dobré ráno, tak my vyrážíme do Évory, což je asi 2,5 hodiny tady odsaď. A dneska vlastně nám končí tady ta série cestování po Portugalsku v Algarve, protože vlastně odjíždíme tady z té jižní části v Portugalsku a jedeme zpátky do Porta, což by měla být cesta přes 5 hodin. Takže pokud máte nějaké otázky, co se týče pláží, nebo hotelu, nebo prostě čehokoliv, co se týče tady toho na jihu, tak mi napište dolů do komentářů a já vám na to odpovím. Tak a je konec! Ne, ještě ne, ještě máme jednu noc. Jedeme dlouho. Dneska opouštíme tady tu ohromnou postel pro 4 lidi. Tak jdem. Tohle byl takhle náš hotel. A jmenuje se vlastně São Sebastião de Bolíquime. To je to městečko, kterým bydlíme. 3hvězdičkový hotel, byl úplně super. My jsme teďka ještě udělali rychlou zastávku v Aldi, tady doplnit nějaký dobroty a pití na cestu. A protože žádný road trip se neobejde bez sladkostí a prostě takhle nějakých snacků. A vyrážíme na cestu. Tak jsi připravená? Já jo, ty? Já jsem ready. Chce se ti? Nechce. Od moře? Jedeme. Já jsem pěkně pořezaná, tak se nedivte. Jedeme. Pořád do Évory. Máme tu nějakých 60 km do cíle, jenomže největší problém pro nás je to, že jsme sjeli z dálnice a jedeme tady po tady těch salničkách, ale zase vidíme kus Portugalska. Vidíme něco, co bychom normálně neviděli. Jsme dorazili na naši první dnešní zastávku, což je teda město Évora. A já jsem si tady o tom něco málo čet na internetu a píšou, že to není vůbec rušné město. Celý to historický centrum má takovej středověkej takový šarm do toho a je to celý prej strašně dobře zachovalý. A prej píšou, že se tady zastavil čas. Celý tato historický centrum v Évoře je zapsaný na světovém dědictví UNESCO a nachází se tady prý na 1 km² přes 4000 budov. My se teďka jdeme podívat nahoru ke katedrále, což by měla být prý jedna z nejvýznamnějších gotických památek v celém Portugalsku. Oba nás to tady překvapilo, jak to tady je krásný, viď? Veliký to. Nádherný, je to veliký, no. Ale je to tady fakt nádherný. Všude barevný baráčky, podobný tomu Ofobidos. Tady to je celý takový žlutobílý, jsou tady takový historický hradby, viadukty, kostely, hrady, katedrály, je to tady prostě úplně nádherný. Je hezký tady. Moci. Tohle je místní katedrála, která byla postavená ve 13. století a je na tom vidět úplně, jak to bylo přestavované pak v různě v historii, protože tam jsou různý prostě druhy jakoby kamenů. A kdyby někoho zajímalo, co jsme tady projeli, tak jsme vlastně začali v Portu. Jeli jsme tady nahoru do Braky a do Guomereš, vlastně tady takhle nahoře. Pak jsme vlastně jeli celou dobu. Do Aveira. Do Aveira, pak jsme byli v Coimbře, jeli jsme dolů do Fátimy, Obidos, Sintra, Lisabon a vlastně dolů jsme jeli do Algarve. Tam jsme to projížděli až na Sagres. Až vlastně na ten západní bod, tady na ten Sagres. Byli jsme i v tom faru. Teď jsme jeli nahoru vlastně dneska přes tady tu Bayu, do té Évory. Mm-hmm. A teďka pojedeme nahoru a nejspíš se zastavíme ještě v tom městě Batalha. Batalha, tam je tohle. No. A pak ještě zpátky nahoru pojedeme do Porta. My jsme si objednali tradiční portugalskou omeletu, která je s holkama a s rybou. Dobrý? Ne, nevím, jestli to jsou kosti, nebo co to je? A potom tady máme ještě jako jedno zákusek, který je, nevím, jak se jmenuje, ale je tradiční pro Évoru, tak ho vyzkoušíme taky. Co? Dá se to? Dobrý.
na to, že rybu moc nejíme. To jo. Tak tenhle desertík je typický pro Évoru. Bude to něco jako pasta de natas, ale tohle to je typický tady pro Évoru. Tak to zkus. Kecáš? Dobře. To je takový pudinkový, takový sražený pudink je tam vevnitř. Ten je moc dobrý, ale není to tak dobrý jako pastel de natas. Ty velice jsou lepší. Tak já jsem teďka zjistil, že vlastně jsme měli tresku v té omeletě a tam ty koláčky jsou teda s takovým straženým pudinkem, jako by byly moc dobrý. Sem jdeme. My jsme teďka v tom kostelu, vstupenka nás sem stála 4 eura a půjdeme se podívat do té kaple, kde se nachází ta kostnice. Tak a my už jsme pryč z kaple, my se jdeme podívat ještě tady na takový opevnění, nebo na takový hrad, nebo co to je tady takhle za parkovištěm. A pojedeme pak do města Tomar, ale já jsem ještě chtěl něco dodat k té kapli, jelikož tam bylo takový blbý mluvit, je to takový morbidní trošku ta historie tady v Évoře, protože vlastně v 16. a 17. století oni vlastně Évořané bojovali se Španělama, který na ně neustále útočili, a pak vlastně, když Španělé zabrali Évoru, tak se tady najednou objevilo tolik mrtvých těl po těch bitvách, že jim normálně ty těla doslova začaly vylejzat z podzemí, takže oni je museli nějak mumifikovat a prostě je dát takhle do nějakých kostelů. A tady to je ta nejznámější kostnice ve městě a nachází se jenom tady v té místnosti, se nachází víc jak přes 3000 lidí. A teďka naše další zastávka bude malé městečko Tomar, který se nachází už tak jakože ve středním Portugalsku. My jsme tady pořád ještě na jihu, všechno pod Lisabonem se tady bere jako jižní Portugalsko. A ta cesta nám tam zabere kolem asi 2,5 hodin a tam odsud bychom pak měli ještě další 2 hodiny do Porta. Takže máme dvě zastávky takovýhle, budeme se zastavovat. Původně jsme se chtěli zastavit ve městě Batalha, kde by mělo být takový opatství nebo taková katedrála prostě, ale říkali jsme, že radši se podíváme do Tomaru, jelikož tam je ohromnej hrad a to město je celý takový historický, má takový ten historický šarm, takže se tam pojedeme kouknout místo Batalhy a pak vlastně pojedeme do Porta už. 2 hours later. Tady máme další malou zastávku na benzince, jsme tady asi půl hodiny od toho městečka Tomar, takže za nějakých 30 minut bychom tam měli bejt. Pojďme si procházet město a tam odsaď jsme se rozhodli s Verčou, že nejspíš přeskočíme to město Batalha a pojedeme tam odsaď potom další 2 hodiny do Porta. Takže dneska to je prostě full on road trip, takže dneska fakt jsme jenom na silnici a poznáváme prostě ty městečka po cestě zpátky nahoru do Porta, aby jsme to nejeli na jeden zápřah. My jsme dorazili do Tomaru, což je vlastně templářský rytířský starý hrad tady ve středním Portugalsku. A vlastně tady to místo bylo v minulosti rytířským řádem, který vlastně financoval všechny zámořní cesty z Lisabonu. Tady se sice blízky asi do toho interiéru, kam my nejspíš nepůjdeme. My se podíváme tady v těch zahradách a na hradby. A já jsem se dostal do nějakého bludiště. Jak tady skoro nikde zase není. To je mazec. Co? Pás? No jdem. Tak se jdeme podívat na hradby. A normálně tady začíná pršet.
Poprvé nám začíná pršet v Portugalsku. Pršet, jestli to je pršet 3 kapky? No, kafe prostě, no. Jako neprší jich nějak hodně. Jo, ono to vede asi všude. Tohle je zastávka, na kterou se nejspíš vůbec nepodíváte, pokud budete v Portugalsku, ale pokud pojedete ze severu na jih nebo z jihu na sever, tak vlastně když si pojedete zajíždět do Coimbry, tak tady ten Tomar už se nachází nedaleko. Je to asi 50-55 km do Coimbry, takže pokud budete mít cestu, tak se tady zastavte a projděte se tady po hradbách, protože to je fakt nádherný. A kdybyste náhodou chtěli ještě, tak tady z Tomaru je hrad, kolem je řeka a ten se jmenuje Almouro a je to jenom půl hoďky odsud. Tak se tam klidně zastavte. My tam nejedeme, protože musíme do Porta. Verča zrovna říkala, že jsme jedni z nejopálenějších lidí, kteří se na tom hradu nacházejí. Tak já nevím, tak to musíte asi posoudit vy. Vytáhni kraťásky. Hezký. Poprvý nám prší v Tomaru. Na hradě. Doufám, že nás tady nezavřou, protože už je 5:45. My jsme se tady schovali takhle do rohu, protože tady na nás neprší, ale asi budeme muset běžet do auta, jelikož nechceme, aby jsme tady byli zavřený. Tady takhle s náma se schovává ještěrka. Tak jdem? Nebo budeme tady mlknout? Prší! Ty, jak začalo lejt. Ničeho nic. Ale to tady dá krásný. Krásný, no. Tak jdem. Jdem. Zpátky v autě. Poslední štrka teďka před náma. Máme to přesně 204 km a hodinu a 57 minut. To je krásný. Takže nějaký 2 hodiny na hotel a měli bychom to Porta přijet ještě za světla. Já jsem si myslel, že přijedeme daleko díl a hlavně jsem si myslel, že to bude daleko náročnější a zatím zaťukám všechno v pohodě. Tak jsme zpátky na Ibizu, jsme ubytovaní v Portu na jednu noc. Možná se půjdeme podívat ještě do města, protože tady je Hard Rock Cafe a já sbírám ty trička od Hard Rocku a už jsme tady byli dvakrát a já ještě nemám tričko z Porta, takže možná se tam půjdeme ještě podívat do města. Tak a já původně myslel, že budu nechávat kameru tady na hotelu, ale Verča mi říkala, když jdeme do Hard Rocku a jdeme se projít ještě po třetí v našem životě do Porta, tak proč jí nevzít? Takže ji beru a budeme ještě dál natáčet, takže video tady prostě nekončí. Mimochodem jsme na tom Ibizu, kde jsme byli asi před 10 dněma, takže máme zase stejný hotel, podobný pokoj, akorát, že tady není ta postel nahoře, že máme jenom jednu manželskou a cena vlastně vyšla úplně stejně jako minule, včetně snídaně a parkování. A jsme zpátky v centru Porta, jdeme se podívat do toho Hard Rock Cafe. Po třetí v našem životě jsme v Portu. A vlastně projdeme si tady to město ještě jednou, protože ho známe jak svý boty už, jelikož jsme si ho tady prošli křížem krážem už několikrát. Takže tady projdeme něco, dáme si někde jídlo a podíváme se prostě po večerním městě. A užijeme si poslední večer. Koukejte, jak to večerní Porto je nádherný. My jsme zase vlastně na nábřeží jako vždycky. Tady jsou ty lodě, které rozváží to portský víno, tamhle je ten most a tamhle je to starý centrum, tady Beira. Co Věru, jsi ráda, že jsme zpátky v Portu? Nejsem ráda, já chci být u moře. Tady máš moře nedaleko. Já vím, ale tam je to hezčí dole. Porto je nádherný, ale je. To je naše první město v Portugalsku, který jsme kdy navštívili spolu. To je pravda. A už teď tady jsme po třetí. Po třetí, ne. Všude tady se nacházejí ty producenti toho portského vína a vlastně tady na tom nábřeží můžete udělat prostě tasty nebo prostě ty ochutnávky a můžete si tady vybrat mezi prostě čímkoliv. To je tady prostě nádherný, hele, ten výhled. My jsme se rozhodli, že tady půjdeme po tady těch schodech do toho nového města, jenomže jsme si neuvědomili, jak to je strašně strmý do kopce. Hele. Vlastně celý Porto je postavený takhle na dvou ohromných kopcích. Jedna je tamhle vlastně za vodou, jak jsou všechny ty vinný sklípky a pak tady na té straně, jak je to nový město a ta Ribeira tady pod náma. A vlastně a jdete kam jdete v Portu, jak jsem říkal už asi minule, tak všude to je prostě do kopců, všude jdete prostě po schodech. Mazec. Mazec. A tamhle takhle jsou všude ty
vinný sklípky na druhé straně. Kalem, pak tam byl Portomoni, Sandeman. A takhle tady nahoře jim jezdí tramvaj a auta. A tady takhle bydlejí lidi pod mostem. I ten barák je tak udělaný, vidíš, jak tam hoří se nahoře. A jo, tamhle to je vidět, no. Máme vyřízli barák, aby mohli postavit most. To je hustý. A vlastně hnedka vedle mají takovouhle starou barabiznu. Takhle se bydlí v Portugalsku. Lidi si myslí, že to je samý lážo plážo, že tady mají jenom moře, je to krásná super dovolená, ale já si myslím, že spousta místních tady má ohromný problémy třeba najít práci a tak. Podle mě tady je taky ohromná chudoba v těch městech. Jsme zpátky na tom hlavním náměstí, kde jsme se minule otočili, že nás to tady nezajímá. A jdeme do Hard Rocku, který je tady. A on tady v té době teda ještě nebyl, takže teď si jdu koupit prostě další tričko do mojí kolekce. To je neuvěřitelný, že? A minule jsme před 10 dny jsme tady byli a jenom už mě to tady nezajímá na tom náměstí. Tady jsme bydleli minule před těma 3 rokama, když jsme tady byli. A kdybyste někdy byli v Portu a neviděli kam na jídlo, tak samozřejmě tady jsou michelinské restaurace, jsou tady restaurace prostě, které jsou asi super, ale naše doporučení je tady ten Kebab Place. Nachází se to na hlavním náměstí. Hnedka naproti Hard Rocku. Hnedka naproti Hard Rocku, je to hnedka vedle Mekáče. Hnedka na levý straně vedle Mekáče, je taková rohová budova s patrem. Jsou tady super kebaby za super peníze. My jsme si teďka dali 2 kebaby, 2 pití a platili jsme 11 euro, takže bomba. A fakt je to dobrý, viď? Moc dobrý. A dělají tady pizzu, prostě všechno, je to fakt super. Tak. A po naší úspěšné výpravě tady v Portu a v Portugalsku my balíme tady ten náš road trip. Zítra ráno totiž letíme už do Anglie. Zítra vlastně akorát vrátíme auto a pak už letíme, takže... Takže tak. Takže kdybyste měli nějaké otázky nebo něco prostě, kdyby vás zajímalo cokoliv, co se týče ohledně Portugalska, půjčovna aut, hotely, napište cesty. Jemu, mě ne. Napište mi, že Verča stejně neví nic o zeměpisu. Tak napište dolů do komentářů a já vám na to rád odepíšu. My teďka pojedeme domů na chvíli, asi na 2 měsíce necelý, pak jedeme do Thajska, do Kambodži. Bude toho docela dost, takže do té doby zatím čau.